A čau, já vás zdravím u nového let's play ze hry The Sims 4 a dneska budeme pokračovat a začneme teda se stavěním našeho nového baráku. Zatím žádný nemáme, minule jsme si vytvářeli simíka a dneska už budeme stavět dům. Takže začneme stavěním a já bych si udělal zatím takový normální dům, takže samozřejmě asi každý znáte cheaty. Cheaty budu používat jen někdy, protože se podívejte, nemám žádný prostě, jak se to dá říct, nemám žádný peníze skoro, takže já to teď ve videu vy to neuvidíte, já to zamažu, abych nedělal nějak reklamu, nebo aby někdo zase něco neříkal, třeba, že zveřejňu nějak ty cheaty a tak. Však se někde vyhledejte, takže vy to tam neuvidíte, co to tam budu mít napsané. Přidáme si tak, já už si myslím, že by to stačilo. Tak, necháme si to takhle a jdeme teda stavět, dáme si, já nevím, co si dáme, dáme si asi ráno, nebo tu noc, dáme si večer. Tak, začneme, taky dobrý, že už máte postavený normální, že už máte postavený třeba, jak se tomu říká, že už máte postavený místnosti, tak tady je, takže když dáme tohle, tak já teď nevím, kde to je, to, že už to máme postavený. Jo, takže, jo, vlastně jo, tady to máme. Tak a co první uděláme, bude asi chodba. Takže my si uděláme chodbičku. Kde? Tu úrovně 10, to my máme zamčený. To my nemůžeme, no. Je to taky na úrovni, že prostě se zvyšuje vaše levely a tak. Takže nejdřív začneme stavění zdi, takže si postavíme zeď. A nevím, jak bychom mohli udělat tu chodbu. Takže tady budou dveře, takže pojedeme asi tahle. Tady budou dveře. No, nějak tak. Takže tady máme chodbu a to je moc podle mě velký, ale... no, já nevím. No to asi tahle, já to zmenším. Dáme to takhle. No, dáme to nějak tak. To bude stačit, aby jsme mohli prostě, a tady budeme mít rozmístěný pokoje pak. A nebo si můžeme udělat na patře. Ale nebo ne, necháme to zatím tak. A už si máme nějaký postavený místnosti, takže první budeme mít kuchyň a kuchyň bych dal nějakou dobrou. Ta se mně líbí. A dal bych tuhle. Já mám rád modrou a zelenou barvu, ale tak možná bychom mohli dát tu červenou, nebo jakou dáme. Mně se líbí dát celkem tahle a i ta zelená. Dáme zelenou. A ta bude hned tady. Je to tahle malý, já s tím nic nenadělám, no. Ale mně se to líbí, je to dobrý. Já si myslím, že to tak být může. Jo, dveře tady máme už, takže super. No, to stačí, když jsem sám zatím. A dále si uděláme koupelnu, abych udělal kuchyň, koupelna, tady by byl obývák a můj pokoj. Takže koupelnu dáme zase asi zelenou, to je pěkná, taková černá. Tak dáme tuhle. Teď nevím, jak to patří, kde jsou dveře, jo, jsou dobře. Takže tady hezký. Jako je to takový, budeme mít takový menší baráček, ale mně se to líbí, takže necháme to tak. Dále budeme mít můj pokoj. Já bych dal nějaký větší. Jaký dáme? Jo, dáme takovej. Nebo ten. Dáme ten. A jak se mi to teď začíná sekat, asi se mi něco dělá na počítači, omlouvám se, ale ono se to pak zlepší.
Můj pokoj dáme hned tady. A dveře máme tam. Takže to tahle točíme. Tak. Jo, aha, no tak dveře jsou ještě na druhé straně. Ještě. Kde jsou dveře? To děláte srandu. Už je to zas tam. Otoč. Tak ne, takže takhle. Ano. A tak. Výborně. Konečně si to dal. Tak. Pokračujeme. Uděláme obývák. No. Ale ten je pěkný. Obýváky jsou pěkný. Mají to fakt krásně zařízený. Jako, že mají už ale fakt hezky udělaný. Mi se to fakt líbí. Takže si uděláme tohle. A dveře máme zase na druhé straně. No, takže to otočíme zase. Tak. Máme to pěkný. Já si myslím, že to je dobrý. Jsou tam dveře dobře daný, že jo? Jo. A ještě bychom mohli udělat jídelnu. Jo, to tam vlastně máme. Co jsem to chtěl? Pracovnu. Ještě bychom mohli udělat takovou pracovnu. Někde prostě pro mě volný. Tohle pro malý děcka. Někde, kde bychom mohli dát počítač, jo? Někde takovouhle místnost. No, to je pěkný. No, takže něco takového si představuji. Tohle je pěkný. A nebo obyčejně takovýhle pokoj by stačil. Dáme tady obyčejnou prostě pracovnu. A dal bych to asi tady. Dveře jsou kde? Jsou tam přesně daný? Asi ne. Takže já to udělám tak, že tohle ještě prodloužím. Tak. A dveře tam dáme. Kde máme dveře? Tady. Dáme tam třeba nějaký prosklený. Dáme tam tyhle dveře. Tak. Dobrý, takže pracovnu taky máme. Dáme tam k tomu počítač. Tak, já nevím, co si mám dát za kompl. Ale tenhle vypadá jak Apple. Aha, to není. Tady máme, no, tady takovýhle obyčejný. Dáme se asi takovej. Dáme se obyčejný. Tak, máme obyčejný počítač. Jo? Tak. Televize pěkná, jako mně se to líbí, je to fakt pěkný. Máme to celkem dobrý. Jo. Tak zatím by to mohlo stačit. Takhle. A pak si už můžeme dodělat. Ještě si to musíme vymalovat, takže dáme si nějaký okno. Jo, na okna. To jsou závěsy. To my nechcem. Okna. Tak. Okna nějaký, já mám rád větší Sims. Dobře. Tak to bychom mohli dát sem, ať tady svítí. A no, tady bych dal taky nějaký. Nějak nám to nevychází, ale. Ano, takže tak. Budeme mít prosklenou pracovnu, ne? Výborně. Oni tady jsou už dveře. Podívejte se, no tak můžeme mít z obýváku ještě. Tak jak to uděláme? Já je vymažu asi. Asi je vymažem. Escape. Tady jsou ty dveře, já teď nevím, jak si to, jo, uděláme to takhle. Ježiš. Jak to mám udělat? Jo, takhle. Tak, dveře, prodat. Ano. Pracovna už vymalovaná jakž takž je, takže to bychom mohli mít takhle. Normálně. Mně se opět vypnu natáčení, nebojte se, nebylo tady nic důležitého, jenom že jsem dělal tady to malování, takže stejně jsem chtěl skončit, takže se mějte hezky a u dalšího let's play, čau čau.